co mám dělat s těma kalhotama? Co byste s nima dělala? Nic! No, nic. Jsou jako žvanec. Mám je donést do žehlírny, nebo je mám vyžehlit sama? Podívejte se, kalhoty jsem si vždycky žehlil sám. Ženská nedovede na kalhotech udělat puk. Puk? Puk. Kde máte žehličku a žehlici prkno? V kuchyni. No tak. Tak kde je to štapco prkno? Tady. Tak to jsou nějaký štafle. To je patentní žehlicí prkno. Aha. Ale to vidím, ne? No, mám je rozložit? Ale to přece umím, tyhle ruce rozložej budíka. Rozložej snad, ale nedaj nikdy dohromady. No tak, a jak to víte? Znám přece mužské. No tak mě nechte, já už budu vědět tohle. No, to nic není. No, jděte si. No tak jak chcete, no. Skočím si zatím ke kupci. No jo, no jděte. Kde je hlička? Pojďte sem, kde je hlička? Tamhle. No dobře. No tak. No. Bytové, bytové, zahrádu zelená. To je nejlepší. To, co s tím udělají, to je zoufání. Podle, že se s tím utíkám. Aha. Ej, jdi na to. Takhle to je. To mě to podrží teď. Takhle. To přeci bude jenom takhle. To není moje vůbec. Cerrando todo.
já tu Pepsi rozříská. Na, tohle přece není možný, tohle to já ještě prostě mu poplavu. Nepotička, takhle ty kalhoty nevyžehlíte. Ale vyžehlí, co mě ta potvora pustí, to není. Žehlí ti prokoče jako psí bouna tohle. Puste vy? Co je? Já, počkej tam někde. Mám tam bradavici tam. No, tak. A co je to? A já vám ukážu, jak se to postaví. Jo, tak já. Tady si stoupněte a než napočítáte 10, tak to bude. Prosím, a je to. A je to.